Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom rozkecáno, zdraví ťa úderná dvojica Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a dnes tu máme 12 tém, konkrétne začneme Barcelonou, máme tu aj nášho kluka Solšera, defenzívu Bayernu Mnichov, bapého, Mbappého, Messiho s Neymarom, Baloteliho, Freda, Klopa, Rojakína. Dve témy som preskočil, to byly také záhadné témy pre vás zatiaľ. No a poďme teda na prvú tému, ale opäť do toho ešte tak trošičku skočím. Stále hledáme ľudí do podcastov, do streamov, najnovšie aj do streamov o Arzenále, kde chlapci nie sú možno taký stabilní, ako by sme chceli, čiže ľudia je fandíte Arzenálu, môžete sa prihlásiť do podcastu, do, rozke, do na nie, ale do streamov. Potom ešte samozřejmě stále platí AC, -ko, Atletico Madrid, Spurs, čiže tých týmov je strašne veľa, čiže Môžete mi stále písať na Instagram a môžeme sa dohodnúť na podcastoch alebo na streamoch, čiže asi toľko na úvod. No a začíname. Taký zlý vstup do sezóny si Barcelona nepamätá 33 rokov. Kto vie prečo? Barca prehrala na ihrisku Nováčika z Kádizu 1-2 a štvrtýkrát v tejto sezóne ťahala za kratší koniec. Tabuľke sú už na 7. mieste len s trojbodovým náskokom pred zónou vypadnutia. Barcelona zažíva najhorší vstup do ligy od sezóny 87-88. Je to velké sklamanie. Opäť sme spravili krok späť. Musíme to akceptovať, ale 12 bodová strata na vedúce Atletiku je veľká, povedal trenér Barcelony Kuman. Aj v tomto zápase sa potvrdilo, že Messi nie je takým ťahuňom ako v minulých rokoch. V desiatich zápasoch v Ligi strelil 4 góly, z toho 2 z hry. Jeho tým dal 20 gólov, ale 9 v dvoch zápasoch proti slabým súperom. V štyroch prijatých zápasoch dala Barca len 2 góly. Na druhej strane Cádiz prežíva skvelý návrat medzi elitu, a drží se na 5. místě, hoci odohral až 12 zápasů. Okrem Barcelony zdolal aj Real, nad kterým vyhrál dokonca na jeho původě. Takže Cadiz, výborný vstup do La Ligy, porazili Barsu a Real, to je jako, že cenné skalpy som povedal. No a ta Barcelona, nevím, čo ten Messi? Začíme teda Messi, to mi príde jako fajn, fajn úvod. Hmm, hmm. Tak z, z, jako evidentně i na ní to má jako velký psychický vliv víš, že všechno to, co se stalo v tom létě, tak nebylo to asi jenom nějaká hra. Já potom, jak my si teďka hraje, tak už jako vůbec nevěřím, že v Barceloně zůstane. Že on tam jako vysloveně nechce vejít a že jsme čekali, že třeba bude nadávat a tak, ale že bude furt nejlepší a že furt bude dávat jedna plus jedna každý zápas, tak to evidentně jako tak vůbec není, že jo. A jako dva góly ze hry skoro v nějaký třetině sezóny, to je úlet. Jako na misi, ho samozřejmě. Mm -hmm. Nebo víš, že mi to přijde úplně jako extrém na misi. Jo, jako na Messiho je to jakože že je škandál. To je úplně jako to. jako Samozřejmě, suverénně jako jeho nejhorší sezóna. To možná, když mu bylo 14, tak jakože ještě tak dobrý čísla neměl, ale od té doby, co hraje v Ačku, tak jako suverénně nejhorší zatím sezóna. A ani nevypadá, že by se to nějak mělo zlepšit, že jo. Mm -hmm. Souhlasím. co no. se týká Barcelony, tak to je prostě o Barcelona je odraz Messi. V momentě, kdy se Barcelona, se Messi mu nedaří, tak Barcelona už je úplně jako, mm. to je úplně konec. A taky prepad jsme možná až nečekali. Ale hovorili jsme o něm, že prostě Barcelona padne no, na zadok a stalo se to, to jisté s Juventusem, děje se to. že to, to má na jedné straně tak trošičku těžší, že prostě jo. rok a půl, alebo dva roky kritizujeme ty kluby, že prostě hmm. to co je jako úplná volovina a teraz je všechny co jim dali, tak já jsem tak trošku šťastný. <laughs> jo, tak jako nevadí mi to víš, jakože dává to smysl v po těch všech rozhodnutích, co udělali, a ono všechno to je právě ten dlouhodobý proces. To, to je na tom to nejpostatnější. Když něco kritizujeme, tak to není o tom, že krátkodobě se jim přestane dařit a najednou začnou prohrávat. Oni krátkodobě dokážou být úspěšní, protože ty velký kluby mají často výborné individuality ale z toho dlouhodobého hlediska to je průser. No. A to se přesně teďka ukazuje, ať už v Juventuse, a nebo i v té Barceloně, o který jako začínáme tohle rozkecáno. Že jo? To, to, jako je to extrém. No. Mm, souhlasím. Mimochodem ještě během týždňa vyšla taková zpráva z Barcelony, kde ten dočasný manažer, respektive prezident, povedal, že Messiho by po finanční stránke v letě predal. Kámo, inteligence level, ty vole, pán, pán, odvedle. Víš, jakože, já si mi souhlasím. Ako on, on, má pravdu, mně to, jakože, ale, ty... on to, ale nemůže to podat během sezóny, jo, to je pí... Ne, ne, to prostě, jako já nechápu ty lidi, jako, víš, jako nepřemýšlí, nebo vůbec jako nepoužívají levou, nebo víš, že... Je... Nech, nechápu, absolutně tomu nerozumím. To jsou prostě věci, které si můžeš myslet, ale nemůžeš je říct. Ty je můžeš říct v létě. Jo. Kdy v momentě, ok, tak ho prodáš, ok, ale nemůžeš něco takového říct v probíhající sezóně, to prostě nejde. To stouhlasím. úplně, že, Ako že mě co se že To povedal, ale prostě to nemůžeš povedat fakt během sezóny, to je úplná volovina to povedať, jo. ale já s tím jakože souhlasím. Já taky, takže my jsme to říkali v létě. To je prostě top, jakože predaj. <laughs> to, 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 jo. To... Jako ušetřili by kotel, dostali by kilo nějakých 40 až, nebo tak po, když se bavíme ještě přes daněním, tak možná 60 by ušetřili na platu. To už máš 160, plus další kilo mu budou dávat v létě za to, že dodrží celou smlouvu jako věrnostní bonus. Je to, tak. to už, má, to už máš skoro 300 milionů. A že toho nějaké který, bonusy a blbosti. Jo. No a to máš prostě mezi 300 až 400 milionů mohli ušetřit jenom za ho, kdyby ho prodali v létě. Sůhlasím. Což je jako neuvěřitelný. 400, 300, dobře, nebudu říkat, že 400, ale 300 jako 100%. A to je jako úplný úlet. Když se podíváš bonus, plat, výkonnostní bonus, nebo takhle, věrnostní bonus, plat, výkonnostní bonusy a cena za přestup. Souhlasím. To je, to je jako crazy, úplně crazy. A potom naháňají 140 milionů na znižování platů pro všetkých hráčů. No jasně, to je jako, uh, jak by říkal jako je to škandál. Je to fakt škandál, no. Je to škandál. Ale páči se mi, že to, mně se to jako, že páčí z tom poradu, že to prostě fakt povedal, ako to je. Že prostě fakt po té finanční stránke, mě si ho predať, by bylo správné riešenie. A mně se to akože že je... páči že to povedal, lebo je to fakt pravda. Mm -hmm. Jo, cením, že má koule borec, mm -hmm. ale, nie, ale to to... má koule, ale chybí mu inteligence, mm -hmm. ideálně mi to boje. Mm -hmm. Tak to půjde prostě do médií během sezóny, no během nejhorší sezóny Messiho, to prostě nepridá nikomu. A ještě povíš Messi, vieš, že no, jo. nepustili ma a teraz tu přijde druhý typek a povie. Jo no, tak mali jsme ho prodat, lebo finančně by to bylo lepší. Vieš? A my si. Hm, tak jo, mohli ma fakt prodat, nemusel som tu ostať, Vieš prostě? Opět mu to nepridá na ničo, vieš? Prostě si povedie, že už som tu nemusel byť dávno. Jo, prostě jako nech, No. Sú <laughs> <laughs> prostě věci, které asi jako nepochopíme, no. Asi nikdy. Jem. Dvojka, to je bomba. Sem, ten seraj vyšla, mě, ty vole. Solskjaer je nadšený evolucí Manchester United, já jsem taky nadšený. famózní progres. Letos se Manchester United vrátil do ligy mistrů. Žádnou trofej minulá sezóna nepřinesla. Celý klub bude bojovat o to, aby se to v probíhající sezóně změnilo. <laughs> no, to určitě. Bude to ale nesmírně těžké. Navíc si mužstvo Ole Gunnara Solskjaera středeční domácí prohrou s Paříží zkomplikovalo boj o postup do osmi finále Champions League. Norský kouče nicméně ze svých svěřenců nadšenů. Vysvětluje, proč takový pocit má, například množství možností novými hráči, či způsob, jakým jeho celek hraje. Neustále hledáme způsob, jak se zlepšit. Víme, že máme stále co zlepšovat. Mám ale pocit, že jsme učinili některá rozhodnutí, která nám prospěla jako týmu, i jako klubu. Někteří noví hráči, které jsme přivedli, mají velký vliv. Jako manažer nikdy nejste 100% šťastný. Vždy chcete víc a vždy víte, že požadavky a standardy zde v Manchester United jsou jen ty nejvyšší. Posouváme se nahoru, hrajeme lépe a lépe. Vyvíjíme se. Jsem tím nadšený. Vím, že se množí řeči o tom, že jsme nekonzistentní. Já nejsem ten, kdo by se rád hádal, ale když se podíváte zpět do doby, kdy začal lockdown nebo dokonce do lednového přestupového období, tak jsme podle mě jedním z nejkonzistentnějších týmů v zemi. Z porážky proti Tottenhamu se samozřejmě udělala velká věc, ale hráli jsme jen v deseti a neměli jsme žádnou předsezónní přípravu. Když mluvíte o konzistentnosti, tak se musíte podívat na 10, 20, 30, 40 zápasů, ne poslední 2-3 duely. S tím, co říká, jakoby částečně souhlasím. Samozřejmě, když z toho konzistentnost, tak je důležitý, jaký jsou výsledky a tak dále. Co se týče nějakého progresu, za mě tam není žádný týmový progres. Za mě tam je velká individualita v ofenzivní třetině, která se zase zvedla letos v létě, kdy prostě přišli dva výborní hráči ať už Fandebek nebo Kavány, tak jako primárně Kavány je prostě top, top hráč. To je, vlastně dostat takovýho hráče do týmu, tak to máš okamžitou kvalitu. No, Fandebek za mě taky, i když nemá takový jméno zatím. Ale já prostě ze Soušera nemám absolutně pocit, že, že ví, co dělá. On možná je dobrý psycholog a no, a to je asi tak všechno. <laughs> Jakože Nevím, jako nevidím, nevím, klidně mě oprav, jestli vidíš jako nějaký systém, jakým se hraje. Výsledky jsou fajn. Výsledky jsou reálně fajn. To tam jako zase na to se nic nějak extra já já nemůže. Já není výsledkom, to úžasný. Já já výsledkem no. pridám, že vlastně od konca prestupového okna, januárového, mm -hmm. tedy vlastně od mm -hmm. přišel dá se podat Bruno, tak mm. United má nejvíc bodů, respektive, len Liverpool má více bodů v Premier League, Ajter, áno, v Premier League, Ako Manchester United. United má 24 zápasov, 51 bodov a Liverpool má 25 zápasov, 53 bodov. Čiže vlastně dva body rozdíl, s tým, že United má ještě o zápas menej. Čiže my sa od januára reálně bavíme o tom, že United je najlepší tým v Premier League, ale stále to prostě, ako vravíš. A teraz proti West Hamu si sme jsme sledovali Bayern Lipsko, ale já jsem to nějak tak zpětně trošku pozeral, nějaké highlighty a tak, komentáre a všelijaké tyto weby a podobně, opět, celé to stálo na Brunovi. Ale brutálně na Brunovi. On, když se vrátil, tak United to otočili. Prostě United hmm. je Bruno. To je prostě neuveritelné, ako ten hráč má vplyv. A já ja to teraz možno trošičku tak preniesiem, Akurát dopisujem video o Arsenále na svůj kanál. A viděli hmm. jsme Arsenal minulého roku. To prostě bol útok, respektive Auba, a zvyšok průměrné mužstvo pár mm. tam bolo, ale bol to Auba. Auba sa v novej sezóne totálne rozsypal a pozrime, kde je Arsenal. A tým nevrajím, mm. že teraz Arteta odvedol nejakú úplne zlou prácu alebo niečo, ale ten Arsenal fakt bol postavený na jednej individualite, ktorá dávala neskutočne množstvo gólov a to ich, dá sa povedať, že zachraňovalo, že OK sme, akože relatívne OK na tom. Ale ako mm. náhle sa rozsypal Auba, Arsenal je v prdeli. Ako náhle sa zraní Bruno, alebo sa mu niečo stane. Ten tým za mňa ide dole o polovicu. No jasně. Prost. To, je, to je jako bez Bruna to není ne, ani ne top 6. To je, jako bude že... katastrofa bez Bruna. No jako v momentě, kdy, kdyby nebude hrát Bruno, tak to není ani to a, a, není to jenom on, je to, je to, i Rashford, který hraje skvěle. Je to Kavány, který se ti neodehrál toho zatím tolik, ale on když se ti dostane do šance, tak on, nebo když se mu připraví ta šance, tak on dá ten gol, ten bude se neustále v pohybu, takže ty tam máš fakt hodně silný individuality, to stejný Pogba, to stejný Greenwood, Martial, tam spíš jako, že ty jeho výkony se mi prostě nelíbí poslední dobou, poslední třeba půl rok ale, ale máš tam fakt jako extrémně velkou sílu, co se týče individualit. A máš tam hráče, který ti sami dokážou vyhrávat zápasy. Ale stejně to celý stojí primárně na Brunovi. Mm. Ale za, za, mě ta ofenzíva, kterou má United, tak my se tady furt bavíme o tom, že City má brutální, víš, že City mají bezkonkurenční kádra a tak dále. Kámo, ale reálně, když se podíváš na ofenzívu United, tak jako v čem je horší než ofenzíva City, co se týče men? Mm -hmm. No za mě jako v ničem. Ale že vůbec v ničem. Ček tam je pět top hráčů, to nemá ani Liverpool, ty vole. To nemá prostě nikdo v premiéru. Pro toho, jako tam, koho tam vlastně jako berieš. Já Marciala tam jako top hráča. No tak minimálně. Marcial... Já, já ho Slovo. neberím jako... Okay, dobře, tak i dobře bez Marciala. Greenwood a za mě je to top hráč, to že je mladý, je mi úplně uprdele, ale je to 100% je top hráč výkonama. Bruno, Cavani, Rashford, Pogba. Mm. Minimálně těhle pět. Dobře, Pogba je střední záložník, tak dobře, toho tam nemusím počítat. To jsem ale, ty, ale, ale ty čtyři ale jako vysloveně ofenzivní hráči tak to fakt jakože nemá, nemá jako v Premier League jako skoro nikdo. Čímž se chci dostat jako k tomu bodu, že za mě tenhle tým s kvalitním trenérem a posílením uprostřed obrany má reálně na titul. Uh -huh. za, mě to není, za, mě to není, daleko od titulu, ale já jsem, já vidím, že vím, že spoustu třeba fanoušků United si možná nebude souhlasit, protože jsou tam výsledky a soušere prostě miláček všech, ale za mě tam není absolutně žádný systém. Ale kdyby v tom byl ten systém, aspoň nějaký, že víme, jakým způsobem chceme hrát a nečekáme jenom, že Bruno dá kolmici, anebo Bruno vystřelí z dálky, anebo prostě Bruno, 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 Bruno tak ten tým by reálně klidně mohl hrát titul. Já ani si nemyslím, že je to daleko od týmu Tottenhamu, zvlášť v letošní sezóně, ty kdy se všichni trápí. Jakože za mě, za mě to prostě není, není daleko. Teď vem, vem, si kámo i Chelsea, že jo? Víš, dobré, je tam Werner, OK. Je tam Ziech, OK, to hráč. Ale potom máš tam Pulišiče, který má nevyrovnaný výkony. Máš tam Haverce, který se ještě nezvykne na Premier League, ale tým, ten tým reálně bojuje o titul. Mm -hmm. Víš, že když se podíváš na ty ofensivy, tak to je fakt jako extrémní síla, kterou Solskjaer má. Ale ale takhle, furt je to lepší, než jako předchozí trenéři po, po tom, po Fergasnovi. Ale, ale, za mě, já, já, absolutně mě neuchlácholí ty výsledky, kdy, kdy v posledních minutách se, se, to dotahuje tím, že United mají brutální lavičku, takže když ti tam celý zápas běhá Rashford s Greenwoodem a na závěr tam pošleš Marciala s, s Kavánem, tak samozřejmě ten rozdíl se prostě tam stane, protože ta síla je fakt jako neuvěřitelná. Uhum. Jako Za, za, za mě takovýhle tým, nebo ta ofenzíva, kterou má United teďka, tak byla naposledy, když hrál Ronaldo TV z Runy. V United. Že od té doby takhle silnou ofenzívu United nikdy neměli. A i 2.11 ještě byla celkom silná, ale asi 2.9, můžeme to asi nechat takto. Nevím, no tam hodně, tak nevím, jestli to myslíš ten rok, který stál na Runem. 2011 to bylo ještě vlastně, ne, pardon, Berbatov? 2011 to už vlastně Ronaldo odišel. OK, tak nechajme to na, to je, je samozřejmě 2009, jo. 2011 hmm. to už bylo na runy, runy Berbatov to už bylo, nie zlé, hmm. ale OK, 2009 bylo prostě top. Hmm. Hmm. Ale víš, to, to, co tam je teďka, to je fakt jako extrém. Ale za mě tomu týmu stejně vůbec nevěřím. A to je za mě jako ten, ten největší fuck up, že ten tým má za posledních jako 10 let nejlepší ofenzívu, co kdy měl. A stejně jako jim vůbec nevěřím. Mm -hmm. A celkové vyskladaný perfektně. Jo, až na tu, až na tu obranu, ale ale. a tam za, za tu obranu nevíte. nemůžeme, akože můžeme kritizovat, ktorí hráči nastupují, ale nemůžeme mm. kritizovat to, že by se nechcel stopera. Tam to bylo podle mě zjavné a jo. toho stopera mu neprivědlo vedenie. Čiže tam bylo zjavné, že aspoň že aspoň ten problém vidí, že ano potřebujeme stopera, jo? To je za mě těž jakože pozitivné. A bylo zjavné, že ho chcel. Tam podle mě mm. je to tutouka. Prostě Woodward. Ano, nevím, proč to... A Sancho byl jasný podle mě. Kámo, představ si tam ještě Sancho v tom týme. Tak to by nepřišel Cavani, kámo. Myslíš? Určitě. Tak Cavani kdyby, tak mohl přijít už... Uh, už prostě v červnu, že jo. Ale přišel až na konci přestupáku. Podle mě Cavani přišel kvůli tomu, že nevyšel Sancho. Myslíš? Myslím si, že jo. Mm? tak jako kámo, co by tam už teďka je ta ofenzíva extrémně silná. Já bych si tam dovedl představit okamžitě oba dva. Ale nemyslím si, že United, zvlášť když Van de Beek vlastně je pravý křídlo, no jmenu ofenzivní záložní. <laughs> Okej. Okay. Víš, takže... To tam už by to jako nebylo, nebylo prakticky kam, když střed zálohy ti většinou hraje, když teda nehraje Pogba, tak hraje Fred s McTominayem. Víš, jakože tak tam už nemáš právě prostor pro, pro toho Fandebeka, který reálně v tom středu zálohu jako nehraje. Tak ale stále by si mal podle mě iba 5 hráčů na 3 posty, víš. Mal by si jo. na nalavo Rashforda Marciala, nahrod by si mal Greenwooda Cavaniho a napravo by si mal Sancha Greenwooda. Jo. No to jasný, zazmiení, ale máš tam ještě... Akože... No to ne, ale musíš počítat, že máš tam Matu, James, Lingarda Lingard oni... a tak Lingard už ani teraz, že James hraje strašně málo, Mata hraje řiba strašně máličko, Igalo se na lavičke, 5 hmm. hráčů na 3 posty, z kterých vlastně každý dokáže zahrať minimálně na dvoch, okrem Cavaniho, který vlastně nebyl hmm. útočník, tak prostě to prerotuješ. Zvlášť tejto a jo. v této korona sezóně. Jako já s tím naprosto souhlasím, tohle už jsme se o tom bavili hmm. v lete, že to jednoznačně jo, ale, ale zapomínáme na Fandebeka. Jo, a na jeho využívaní. Jo. Hmm, ok. To bylo asi United, každopádně v stredu točíme o United celý podcast s Markým a s Martinom z Kopačáku, takže tam sa pobavíme o United viacej. Pojďme teda na defenzívu Bayernu Mnichov. Skalopevná obrana bola v minulej sezóne kľúčom k úspechu futbalistov Bayernu Mnichov, ktorí vyhrali Ligu majstrov, stali sa šampionmi Bundesligy a zdvihli nad hlavu aj nemecký pohár. V aktuálnom ročníku je však defenzíva slabinou. Bayern sa po sobotnejšej remíze 3-3 Šlágry s Lipskom udržal na čele tabulky, ale tri inkasované góly sú varovným signálom pre tenera Hanziho Flika. Bavori lovili loptu z vlastnej, série, vlastnej siete pardon, už 16 krát v 10 bundesligových dueloch. Nichočania v štvrtom zápase za sebou prehrávali, čisté konto si udržali len v dvoch stretnutiach. Slabý zápas odohral Žerom Boateng, kterého se ktorého sa klub chcel v lete zbaviť, ale Flick sa ho zastal a stále mu verí. V strede obrany však, Bavorov, v strede obrany v sobotu horeli. Hmm, ako 16, 16 gólov je akože je hodne veľa, ale oni tam dostali, myslím, že teraz 3 proti Lipsku, dostali tam aj nejakú peťku, ne, Alebo, alebo taký jeden debakel tam dostali štvorku, myslím, a podobné výsledky, čiže já ja nevím, čím to je. Ako, ťažko tomu niečo připisovat. Mm. Na O, ok, nehraje Davis, že by to byl problém defenzívy, asi nie. Boatenga tam môžeme označiť, ale možno aj taká ta časté zranenia, tej obrany, že nie je to konzistentné, stále se to mení, prostě raz hraje Lukas, potom nehraje, hmm. Boateng už je za Zenitom, Alaba chce odjíst, to Jinak všechno, čtyřku, asi. Čtyřku dostali z Hoffenheimem v druhém kole. První kole porazili 8-0 Šalke, v druhém kole prohráli 4-1 s Hoffenheimem. No, už máme 7 gólů v dvou zápasů, hej, prostě. No jasný. Hmm. O, počkej, jak 7? O, 4. Tak 4 Budeme... proti Hoffenheimu, 3 proti Lipsku, víš, už máš 7. No jasný, a potom... Len v dvou zápasoch, víš, a to no je polovice z těch 16 skoro. Tak si vem jako první, první, ko, první, čty, první tři zápasy, jo, máš... Uh, 8-0 porazili, dobrý, šálky, dobrý, to neřeším, ale potom tady vlastně uh, máš... 4-1 prohráli s Hoffenheimem, 3-2 porazili Dortmund v Poháru a 4-3 porazili uh, hertu v Lize. To dostali 6... 10 golů za tři zápasy tady. Mm. V prvních prostě pěti utkáních. Tak z toho dostali jo, za tři zápasy v řadě 10 gólů. Jo. Takže tak. Ale no, je bolej. to podle taky podle mě tím, že uh, není to konzistentní, plus tomu nepomohl, uh, nepomohl ani střet jako zálohy, kde se to jako taky točí. kvůli tomu nevíš co? Ti Tiago je pryč. Uh, Kimich je zraněný, že jo. Takže je to je to takový jako mín momentálně stabilní, ale nemyslím si, že je to nějaký dlouhodobý problém, že stačí, aby se vrá, hráči vrátili po zranění. A myslím si, že se to zase vrátí zpátky. Že kvalitativní problém tam za mě není. A důležité je to, že prostě jak Bayern dostane dáme tomu 3, tak vědá čtyři. Určitě na to má Válec. potenciál. Určitě, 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 že... určitě. Ale možná taky válovný prst a možná i také že treba riešiť stopera, keď odíde Alaba, odíde Boateng s velkým platom, tak určite tam bude musieť hľadať Bayern nejakú, náhradu alebo dať mm. někomu väčšiu šancu. Protože Lukas, keď si vezme, že stal 80 miliónov a za, dva sezóny, za dve sezóny neodohral prakticky nič, to je taktiež že nie je velmi dobrá vizitka a vlastne jak mm. ak odíde Alaba a Boateng, to jsou vlastne najstabilnejší stopery Bayernu. Vlastně, mm. Zile, tie sa trápil so zranením, Luka se trápí non se so zraněním, Pavard hraje pravého byka, prostě Bayern bude bez stopera. Mm -hmm, mm -hmm. Čiže... Jo, tak za mě Zíle se uzdraví, bude hrát Zíle a k němu jeden přijde. No minimálně jeden. No Minimálně jeden. No uvidíme, jak to bude i s Lukasem, že jo? Ono prostě záleží, jak jak, dopad jak to bude do konce zóny s Lukasem a se Zílem, co se týče zranění. Mm, určitě ano. Pojď, tak... Škrínku. A to je za mě asi zbytečný, tam jako, tam nic není, to je jenom Romano, že prostě ví, že bych klidně šel tom Bapeho. Mm -hmm, tak Romano je právě, že dost silný zdroj, ale pojďme Já jako, jako, chápu, ale on tam nic neřekl, on jako prakticky řekl jenom, že škrinia, o Škriniáre se pořád zajímá Tottenham, ale vlastně jako nic tam jako řečeno extra není. Akurát to, že se v zimě můžu věci změnit. Jo, ale víš, že to je téma, který jsme řešili už osmkrát asi. Bape stavil gól za PSG, viac dokázala len trojica hráčov. Bape zaznamenal pri sobotnejšom víťazstve PSG na pôde Montpellier jubilejný 100 gól v drese uradujúceho majstra Ligue 1. Na dosažení tejto mety mu stačilo len 137 zápasov. Čakal som na, čakal som na to 3 zápasy, spadl mi kamen zo srdca. Keď som podpísal zmluvu s PSG, nenapadlo by mi, že dám čo i len 3 góly. Okay? Trojciferné číslo bolo naozaj len hudbou ďalekej budúcnosti, a myslel som predovšetkým na to, ako sa tak lepším hráčom. Som tu už 3,5 roka, mal som dobré i zlé momenty, no klub ma vždy podržal a som mu za to vďačný. Povedal Bape, ktorý je čtvrtý najlepší strelec v historických tabuľkách PSG. Pred ním je len Pauleta, ktorý má 109 gólov, Ibra 156 a Cavani rovných 200. Bape prišiel do Paríža v auguste 2017 na hosťovanie, ktoré sa po roku zmenilo na trvalý prestup. Kontrakt mu vyprší v júni 2017. 22 a myslím, že ten rok vyprší kontrakt aj Neymarovi. Ak, tak? sa, ak sa nemýlim. Lebo ďalšiu máme aj vlastně aj, aj Neymara. A ak sa nemýlim, tak vlastne im končí obom kontrakt v jednom Máš roku. pravdu, máš pravdu, jo. Takže uvidíme, čo sa bude diať v, diať v PSG. Každopádne, čo týkam Bapého, brutálne čísla, 137 zápasov, 100 gólov, to, to, je niečo impozantné, vynikajúce, tak takne dúfam, že Mbappé spěje, že odíde. Podľa mňa ešte má oveľa väčší potenciál dávať ešte pre mňa väčšie množstvo gólov. V takom Prime Reale Madrid, kde bol kedysi Ronaldo, tak tam by podľa mňa bol hrozná raketa. Alebo v inom, nehovím, že tým, ale proste tej španělské lige podľa mňa má potenciál dávať ešte väčší počet gólov. Zvlášť ak sa Real aj Barca trošičku pozviechajú a práve príchodom toho Mbappého by si taký Real mohol akože dosť pozviechať. No to je ono. Číže v BAPE podle mě se ještě stále iba rozbíhá a můžeme od něho stále očekávat velké věci. Respektive ještě větší jako predvád za mm -hmm. To je, Podle mě to PSG je jen taký úvod, taký štart. Jako jo, ale už tady má jako extrémní čísla, kámo, 137 zápasů, 100 golů je extrém. To je fakt jako extrém. Souhlasím. To jako podle mě na to dokáže navázat. Nedovedu si moc představit, jak moc to může ještě jako zlepšit. No. Samozřejmě záleží v jakém týmu, ale i ta Barcelona, i Real, tak jako museli by být lepší než ty současné týmy. Určitě ano. Takže, no, uvidíme, ale, ale Mbappé má Bape top a jak si říkal s tím Neymarem, že obom končí smlouva v jeden rok, tak víš, co by na tohle řekl Ferguson? Nevím. Tak to si nepamatuješ, to jeho pravidlo? Ok. Uh, no, Fergus měl to pravidlo, že řešil, kdy hráčům končí kontrakty a nikdy uh, jako měl pravidlo, že ne, nikdy nechtěl, aby více hráčům končila smlouva v jeden rok, více důležitým hráčům. Takže vždycky, když někomu končila smlouva ve 25, tak mu ji nedali, že dejme tomu, kdy, když, víš co, klíčový hráč United, Scholes, Giggs. Uh... Kerrick, Kerik. ok, schoz Giggs Kerik. Tak prostě, když schozovi končila smlouva, dejme tomu, teďka by končila ve 24, tak Giggs by měl 25 a Kerik 26, aby prostě jim nekončila v ten stejný rok. Že to, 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 to právě o tomhle mluvil Ferguson. Jednak v ním, aby třeba deseti hráčům najednou nekončila smlouva v jednom roce a nemuseli to všechno řešit, zbytečně starosti, který pak nestíháš, ale zároveň i co se tý týče klíčových hráčů, tak aby nemuseli právě řešit a zbytečně je přeplácet. Tak tohle byla i jako dlouhodobá filozofie Fergasna. Což třeba teďka jako Paříž úplně jako nedodržela a bude to zajímavé, jak si poradí, ať už s Mbappem nebo s Neymarem, protože u obou je potenciál na odchod, pokud si je neudrží penězma. Pro mě je potenciál i Mbappého. Myslíš, že u Neymara není? Kdo by ho koupil? Myslím si, že pořád ještě spoustu týmu. jako. Myslíš? A, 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 konkrétně, já si nevím představit, kdo. Jako je prakticky jaký, jakýkoliv velký klub? Úplně vůbec bych se nedivil tomu. Pro mě, by... mě se může bavit i ty City, podle mě. Půh, za mě úplně v pohodě. Pro, proč ne třeba Juve? Neříkám, že to je správný, protože v takovémhle věku bych ho tam nechtěl, ale jako náhrada za Ronalda? Hvězda, hvězda. To, že, já, to, že my... To... Nejmára v Juventus se to je... No ale to, že my proč s tím nesouhlasíme. Pro... No proč by to dělali, ale podívej se, co dělají. To je tempo Ale já, proč by já... to Neymar dělal? To nevím. <laughs> nevím. To to je dobrá otázka, proč by to Neymar dělal. Možná víš, že, že by chtěl do jiné ligy třeba dostal by okay, tam třeba a... víc peněz. Okay, to je za mě co si absolutně dokážu představit. A hmm. Ako ještě nemá dajme tomu v City, že by nešli po Messi, pojem si OK. Reálně jako vylučujem, že tam by možno nemuseli ísť, keď se jít do tej Barcelony chceli, že možno bude mať něco také, že OK, do Realu nejdem, aj keď vůbec to nemusí být pravda. To klidně může jít do Realu, proč by nešel do Realu? Jo, a... jo, ale potom na těch týmů nemají, jako, já ja by som Juventus nebral jako nějakou alternatívu. Ale jakože City real za mě OK, ale jiné týmy jiné týmy ne ani. Kámo, jako te, te, teoreticky, teoreticky si můžem bavit i o United, že jo? Jako za mě úplně v pohodě. Je to top hráč, marketingově dokonalej, jakože... <laughs> Pro, <laughs> proč by chcel? to je druhá, To je premier league prostě. Prostě, že by chtěl do premiéry, víš, kde by ho nechtěl, dejme tomu, a toto, to, kámo, můžeme všude, to stejně tak Chelsea, jakože, proč ne Chelsea? Stejně, stejně tak Tottenham, kámo, to, tam je otázka, jestli by se ho dokázali dovolit finančně, jo, to to nie, Tottenhamu. To nie. Tam je velký otazník, ale úplně v pohodě, nebo takhle, jako herně úplně v pohodě, protože Sony jsme viděli, že už to hrál několikrát zprava. No, to máme je mě, šance, kámo, tam ty peníze nepustí, no, ja, no, nebáme, nebáme se o tom. OK, finančně dobře, finančně Tottenham out, ale, ale Chelsea? Úplně, úplně, ale úplně v pohodě. a to by se Chelsea musel řádně že Roman opět buchnout po vrecku. Já ja jsem jim někde dával už tu analýzu Chelsea, že oni prostě nebyť uh, Romanových peňazí, které tam napupují do klubu, tak oni si nemohou dovolit tyto prestupy, které teraz urobili. Čiže uh -huh. tam by se Roman musel jakože poriadně tlapnout po vrecku a vysolit hmm. Neymara. Těžko hmm, hmm. povedať, či by, či by do toho šiel, ale akože Real OK, Juventus OK, a keď ja nevidím veľa tých možností pre Neymara, kde by si možno nejako polepšil. Neviem, že PSG hraje nějaký top futbal alebo niečo, ale ťažko s ním pohnúť podľa mě, To City mi také dáva ešte, že OK, že tam, že nepôjdeme po Messi, ale pôjdeme po Neymarovi. No. <laughs> Uvidíme, ale každopádně těch možností jako tam je víc. Každopádně, co říkal Neymar, tak konkrétně ho budu citovat, opravdu to chci, užít si ten pocit, užít si ten pocit, že budu znovu s na jednom hřišti. Měli bychom to udělat už příští rok. Může hrát na mé pozici, nemám s tím žádný problém. Klidně mě nechte sedět na lavičce. Že to je zase sečka, ty vole, to je... <laughs> jako... Že... <laughs> jako seriál, ale toto je fakt jako mimo, ty vole. Může hrát na mé pozici. Jasný, Messi bude utíkat z levého křídla. No. Výborný nápad. Každopádně neviděl bych to nereálně. Ono se hodně řešilo, že když tohle Neymar řekl, tak všichni automaticky brali ty Neymar zpátky do Barsy, ale za mě to vůbec není touhle cestou. Za mě to je spíš Messi do Paříže. Je to tak? Že to určitě ano. To jako Neymar do Barsy už je podle mě hotovo, tam není šance. Tam nejsou peníze. Přesně tak, tam nejsou peníze, takže tam není ani šance. A co se týče Messiho do Paříže, to, že to si dovedu velice živě představit. Jako mě i napadla jedna taková jako crazy představa. OK. Zkusíš si typnout jaká? Takže Neymar Messi Mbappé? No, ne tak úplně. Akože s Ronskom? <laughs> ne, to je bolbo. No víš, že Mbappé, Mbappé by odešel? Třeba to je jedno, do Realu. OK za raketu. Budou finance na Ronalda, budou finance na plat Messiho, který bude za free. To není zas tak nereálný, kámo, a já bych to hrozně moc chtěl. Tohle by byl důvod, proč bych se začal koukat na francouzskou ligu a viděl bych každý zápas paří, že bych se koukal. Vidět Ronalda Messiho v jednom týmu. Už jsme se toho chytali v létě, že Messi by mohl do, do Juve. Ale tohle není tak nereálný, kámo. Víš, jaký by to byl statement od Paříže? Mít oba dva? Myslíš, že je to úplně, úplně nonsens? Jakože za mě, mňa, za mňa velký, ale tak Páriž že možná by něco také chtěl, ale pro mě je také... Myslíš, že by chcel hrát Messi s Ronskom v světlom týme? To, to bolo nevím, hrno. kámo. Nevím. Ale já keď si představíš tým tým si, Messi, Neymar, Ronaldo, si wow, že super, nějaká ofenzívna trojica hmm. a potom si představíš těch závodníků, <laughs> za nimi, věříš, <vieš>, že Gueye, <laughs> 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 <Do. laughs> Ale, Ale, zase? Jedna věc, pokud tam máš Neymara s Mesim, tak když to trochu přeženu, tak ani nepotřebuješ nějaký kreativní záležníky. Samozřejmě by to chtělo někoho lepšího, než danilo Pereiru. Jo, hodně lepšího. Ale, ale, ale jakože... Jako jsou kreativní oni. Jo. Hodně sebeho, kreativní. No, ale aj tak prostě, víš, když si představíš ten střed pola těch krajných beků. no, <tížda> tak to jízda není, no, ale jako, jako zmatý, nebude je, ale takový závodník, no. Ale jako z jako jakože, jo, jakože reálně nejkreativnější definitivní záložník Markinos, který je stoper, víš, že tak. <tížda> no, to je velká paráda. A to by bylo ale... také, že opět, jako hrozná prdla by bola na to PS, sledovat. <tížda> Danilo Pereira, Erda Gueya a pred nimi Messi, Neymar, Ronaldo. Wow. <tížda> ale Jakože je to docela reálný, podle mě. Nebo co myslíš ty? Protože Messi by mohl sly chtít slyšet na to, že bude hrát s Neymarem. Jo. A myslíš, že Ronaldo ro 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 by že jdeme hrát s Messím? Ty vole, já si myslím, že... Já nevím, možná i jo, protože... Oni nejsou jako rivalové, že jo? Oni, oni jsou už teďka, už dřív možná, ale dneska už mi přijde, že jsou jako i dost kamarádi. Nebo že minimálně se extrémně cení, že oba dva víš takovou dobu to drží. Já si myslím, že i pro ně by to bylo jakože extrémní výzva pro oba. A manažoval by jich Tuchel? <laughs> Ty, ne, to by tam vzali Muriňa, kámo. <laughs> Jasný, Morek. Vyhrál by tu my... <laughs> s Tottenhamem a šel by, a šel by do Paříže. Já. A Messi by musel jazdit dozadu, ne? Tak jasně, normálně by tam <laughs> jezdil. Inak by seděl, ne? <laughs> tak tak velký zápas by když tak seděl, kdyby nejezdil, že jo? Jako za mě Ronaldo Messi neváří asi moc už. Jak to Jako možno by, možno by že chcelo to urobiť, ale podle mě, já ja nevím, či by toho i ty hráči vůbec chceli jít. Jako finančně je to podle mě úplně naprosto reální, ale že úplně v pohodě. jako asi, hej, lebo prostě PSG má prachy, ale, ale nejenom no, to, protože Messi, Messi je za free. Zambapého? Tak, jo. ty peníze z Zambapého, právě to je to. No. Akože finančně by to vykryli a bavili by jsme se možno o nějakých dvou rokoch, které by museli vykryt, možno troch. Mm -hmm. Asi finančně by to nebyl problém, a podle mě že by na marketingu mal také prachy, že by, čo, to by bylo, bylo brutálné. Ano, čiže kam bych takovou permanentku na ty zápasy. Bych se bych se přestěhoval na rok do Francie, abych to mohl, abych to mohl vidět. Do Paříže. Z tohto pohľadu asi ano, ale je to přijde také, že moc akože uletené, už vie, že prostě to se nikdy nestane, že Messi a to tam spolu. Asi ne, ale prostě chtěl bych, Jako no. byla by to sranda, no. <laughs> byla by to hodně velká sranda, jo, jo, ale já ja bych som radši chtěl vidět Messiho v City a Ronska v United a nech proti sebe ještě dva roky. No, já ne, já spolu. Ne, spolu v Paríži, ne yes, kámo. kámo, já bych si hrozně moc přál, aby hráli spolu. Já ja radši takto derby. Mm. No, pojď Balotelliho. ho. <laughs> Klasik. Mario Balotelli dostal další šancu. V sérii B si našel nový klub. Talianský futbalista by mal v nejbližších dňoch, už vlastně to dneska i stalo, Balotelli posilil Monzu Calcio. 30 roční útočník před podpisem zmluvy podstúpil v pondelok v lekársku prehliadku, což sa vlastne potvrdilo a Balotelli naposledy pôsobil v Brešti, kde mu v lete skončila zmluva Monze patrí 8. priečka v tabulke série B. Mimochodom majiteľom Monzi alebo majitelem je Berlusconi, čiže on ho tam vlastně jako keby dotiahol. Okay. No a podpísal zmluvu, dneska to dával vlastně aj Fabricio Romano na, na svůj na svoj Instagram čiže Balotelli v sérii B prostě Škoda talentu, jako vítěz Golden Boya, myslím, že je Balotelli, ale prostě v hlavičce asi to trošičku nebylo. Ono, co si budeme rozprávať. Keď si vezme, že má koľko 29-30 rokov a prostě už je, už aj sériu B, tak to akože, pff, to je, to je akože pro mě hrozně smutné. A už minulý uh -huh. rok byl v takom týme, že prostě který se zachraňoval, který vlastně i zvostupil. Mm akože smutný príbeh v 30 -ke hrať jako Golden Boy sériu B. No to je ono. Keď to bolo v 35 že idem, že fakt fandím tej Monze, alebo že som tam sa narodil, alebo vyrásl som v tom klube, poviem si OK. Teď je to spíš, spíš tak... jediný tým, který mu nabídl smlouvu. Jo, presne tak, vieš. A mm. Už do tej breště je že vraj oni ho ako keby že vytiahli, alebo že im fandil, ale on tam vyrastal pri tej brešti, mm. tak povie si OK, že už to malo byť také, že rozlučka, ale prostě 29, víš to. No jasně. No. Prostě Balotelli, on, on to prostě v hlavě nemal v poriadku a může každý namietať, alebo čo, prostě on to nezvládol absolutně. Tak on nevím, kdo by co na tohle namítal. <laughs> tak niekto možno, že povie, že možno bol naháňaný médiami, alebo čo, čo bol, ale aj tak. Aj tak prostě, no. myslím si, že mal na oveľa viacej. Prostě pre mňa je highlight kariéry, jako išiel v prípravnom zápase sám na brankára, urobil piruetu, netrafil ani bránu a ho vystriedal. To je za mě taký, že highlight, yes. který úplně definuje Balotelliho kariéru. Proste taký je presne Balotelli, že hrál za výborný klub, ale toto dokáže urobiť. To je mm -hmm. pro mňa úplne definícia. A potom dá mu aj taký že záblesk geniality, prostě ty dva góly v semifinále majstrovství Evropy. Yes. Tam ukázal, že on na to skutočne mal, ale yes. prostě hlavička, jo, to, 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 to nemá. Každý každý má nějaký talent v nohách, ale někdo to nemá v hlavě, no. Čiže hmm. asi tak. Souhlas. Pojď Freda, dneska ti ty témy jdu. Ty no. ale, Gabča to dělá schválně podle mě, ale toto je aspoň, že je OK. To nemusím aspoň chválit raz jsem rád. Fred by si za mě už nikdy nezahrál. Yes, díky moc. Bývalý hráč Manchester United Michael Owen po prohraném zápase s Paříží vyzval trenéra Olegunára Sošera, Soušera, aby patetického Freda posadil na lavičku. Owen pak dodal, že pod jeho vedením by si tento brazilský záležník už nikdy nezahrál. A teď citu Owena. Chyby, kam se podíváš. Incident s paredesem byl na červenou kartu. Jsi dospělý muž a nepotřebuješ dělat takovéto věci a zbytečně riskovat. Kdybych byl trenérem a jeden z mých hráčů by se něčeho takového dopustil, nikdy by si za mě už nezahrál. Je to patetické. Celkově je třeba vinit Freda, ale také soušéra. Manažer musí bránit nejen jeho, ale i tým, a to speciálně v takových situacích, vinu teda nesou oba. Jo, souhlasím s tím, jenom bych nikdy nechtěl, aby, uh, aby Oven trénoval tým, kterýmu já fandím. <laughs> to by jako <laughs> bylo hodně nebezpečný. Jako <laughs> Vyhráli, Ovena... protože dali věcej gólů. <laughs> no právě, jako hele takhle. S ovenem mám strach skoro i jako z Experta, tam už je dost nebezpečný s jeho vyjádřeníma. A jako trenéra tam to by byla jako velká show, no. Ale teďka s ním jako výjimečně souhlasím, no. Súhlasím, že treba kritizovať aj Solšera za to, že ho nevystriedal. To je podľa mňa obrovský škrt a to ide prostě... No prostě je to, je to vina toho Solšera, ten zápas pay, mm -hmm. že z veľkej časti. Uh, čo sa týka Owena, tak já neviem, akože nedal by som ho nikdy hrát. To sú, to sú také, také vyjadrenia, že to sa mu fakt povede dobře z z, akože z toho kresla v této. No, to je... Lebo on to, on to nesudí na základě výkonu, že hraje slabo, že by ho nikdy nedal hrať alebo niečo. To by som povedal OK. Hrať sa mu nepáči, tak ho nesúdi. Ale na základě jednej červené karty, víš, prostě černou kartu v kariére dostalo XY hráčov, XYZ hráčov ich dostane a keď povedal, že Fred hraje zle alebo niečo, že u něho by nikdy nehral, OK. Prostě nepáči sa mu Fred, ako hraje, akým štýlom hraje, súhlasím s tým. Ale súdiť to na základe červenej karty, ako ja som bol tiež na Freda stroš, strašně strašne nadrbaný, že prostě už jednak s tým pár som mali zvon a potom, že urobil tu, tu ten ďalší zákrok hmm. s tým, ale akože na základě jedné černej karty, veď si pri svojom debute v argentínskej repre dostal po koľkých minútach černú kartu? Po piatich? po no, desiatich? Neviem. No, ale tak však, co teda, vyhrál? do Doteďka on rádi. A teraz čo, že nemal ho nikdy už povolat manaže reprezentáci, alebo... Vieš, to jsou to sú, to sú, to sú také skraty. alebo teraz fanouškové uh, Liverpoolu, já ja nevím, nemáme mať Gerard, že přišel na 20 sekúnd na ihrisko, fauloval Eru a dostal Redku, alebo já ja prostě červená karta patrí k futbalu, prostě stáva sa to, někdy ten hráč za to nemôže, někdy prostě fakt mu rupnou nervy a prostě on... Prostě futbal je o emociách, čiže někdy nevím, odpise hráče na základě toho, že dostane červenou kartu, je blbost. Potom, co ty borci prostě, co dostanou červenou kartu po finále ligy Majstru, alebo v úplně největších zápasoch, čo Zidane a jeho hlavička, teraz no mají ho upálit vo francouzsku za to, že dal materacímu hlavičku, alebo... Nerozumím. Jo, so, souhlasím, úplně souhlasím s tím, co říká, že s ohledem na, to, na ten jeden zákrok, nesmysl, ale to je klasická ouvnovina, mm. <laughs> jak, by, jak by se dalo říct ale já s tím souhla, já souhlasím s tím pointem, že pode mnou by Fred nehrál, ale ne kvůli tomu, to mě vůbec nezajímá, to, že dojebal jeden zápas OK, ale tam jde primárně o to, že on dlouhodobě na to nemá, to, že ale Owen to klasicky hodnotí prostě po svým, že tyhle ukvapený jako dětský názory, že udělá jednu chybu a už je konec to. Taková klasika od nejenom Ovna, ale i dalších. Jo, prostě jako keby nevím, ako na také jedné černé karty, ty môže být nasratý jako fanoušek, jako manažer, že tu kartu mm. zrobil, ale prostě to je futbal, ty karty se sem tam udejí samozřejmě, když někdo robí červené karty pravidelne, tak už to je trochu také, že na zvážení, ale zase Fred nie je hráč, který by získával červené karty pravidelne, alebo jakože nevím, to vyjadření také, že velmi také, Teraz Ramos, člověk nemá hrát za Real Madrid, lebo dostává červené karty, víš <laughs> Kápeč, to je tak směšné vyhláseně. No Směšné jakože. povedal, že na základě výkonů, herného štýlu, nemám s tím problém, ale prostě vo futbale červené karty budú padať stále, vždy prostě a nic robíme s tím, absolutně nič. Bol jedným z najhorších hráčov Barcelony. Neveril som, že ma chcú. Bolo to obrovské překvapení, keď FC Barcelona ohlásila v januári 19 novú posilu do útoku, kterou podpísali na hostování do svojho týmu. Kevin Prince Boateng prišiel 22. januára na poročné hostování z talianského Sassuola do katalánske za sumu 1 milión eur. Barca dokonce dostala možnosť podpís... podpísať rodaka z Berlina za 8 miliónov. To však nevyužila a nie za čomu čudovať. Boatengová štatistika bola hrozivá. V štyroch duelov, do ktorých nastúpil, tri v lige 1 Copa del Rey, nepripísal ani góla, ani asistenciu. Pre mňa to nebolo hrozivé, ale očekávané. Maximálne tak inkasoval žltú kartu v zápase proti Celte Vigo, a aj kvôli týmto katastrofálnym štatistikám strádi medzi najhorších hráčov, ktorí obliekali dres Blaugranas. Napriek tomu si Gančen svoje pôsobenie v Katalánsku nesmierne užil. No prečo by si neužil? Tých 6 mesiacov v Barse bolo neuveriteľných. Najskôr som neveril, že ma chcú. Myslel som si, že záujem o mňa má Espanyol Barcelona, nie FC Barcelona. OK, to je taký Robinho style. Pri tréningu s Messi som stratil reč. Vždy som rádol, že Cristiano Ronaldo je najsilnejší na svete, ale Messi je iná vec, nie je normálny. Trénoval som s ním a poprvýkrát v kariéře som sa cítil malý. Wow! <laughs> Robil neuveriteľné veci, ktoré ma skoro donutili povedať Odchádzam, končím s futbalom. Spomína Boateng. Po skončení hostování v Barcelone sa Boateng najprv odobral do Fiorentiny, následne si na pol sezóny odskočil do Bešiktašu a dnes brázdi druholigové trávníky v klube AC Monza. V tomto talianskom klube, ktorý vlastní Silvio Berlusconi, střelil Boateng dva góly. Mimochodom, Boateng-Balotelli to je nové útočné duo. <laughs> a cieľ je vlastne dostať Monzu do série A a ak by tam dostanem, vymením si nový tanček na oslavu gólu. Zaklincoval vtipne 33-ročný útočník Boateng. povíme to takto. Ja neviem, akože takéto krásne vyjadrenie. Určite si to užil v Barcelone, veď asi každý by v tej jeho situácii, keď prostě neočakáva, že by o teba zakopol nejaký druholigový tým, Raz o tebe zakupně Barcelona, tak tam jdeš. To je prostě ale on v, jakože... v Sa, jako ne, neměl špatný půl rok, to zase jako pozor, tehdy. Ale bylo to na Barcelonu. Ne, to ne, ale zase, ty si řekl druholigový tým, víš. A Sasualo jako, že tehdy jednak hrálo sérii a, a on tam fakt měl jako dobrý výkony. Takže to jako potom, že podle je on tohle bral, tu Barcelonu bral jako vrchol a teď už od té doby už neměl motivaci. Což jsme viděli i na tom, že pak tam, co, co, kam to šel potom. Uh... Fiorentina. Ta no, rozpadnutá Fiorentina? No, Bešiktaž, jo, klasika Turecko, kam jdou všichni vyhasnutý. A teďka druhá liga, útoční duo s Baltelem, no tak to je velká síla. <laughs> jako, ale, ale zase bych ho ne, nekritizoval předtím, než šel do té Barcelony, že on v tom, kam já se s vámi na, na čísla, ale on podle mě v tom Sasuolu fakt jako nebyl špatný. Já si pamatuju, že on jako, nevím jak byl úplně na tom číselně, ale pamatuju si, že to byl jako jeden z těch lepších klubů. No ale povídej, klidně pokračuje. <laughs> no za mě ako že úplně od věci. Jako, já nevím, jaký mal plát, dali za něho malou částku, ale aby museli toho Boatenga vysloveně dotiahnuť a nemohli tam dát šancu někomu jinému. Mal jsem tam dokonca ešte dávnější aj to meno, že které mohlo klidně v týme ostať, alebo dostať šancu a nemusel chodiť vůbec Boatenga. ale to je ta výborná politika prostě klubu, že <laughs> Miesto toho, aby dostal šancu mladík z akadémie, tak my kupíme v februári Braidwhite'a, následne príde korona, máme Braidwhite'a 6 mesiacov vlastne, alebo do konca zóny vlastne na nič, poradne ani nehraje, ale kúpili sme ho za 22 miliónov. Miesto toho sme mohli dať šancu kľudne, ja neviem, Konradovi de la Fuente, ktorý už teraz sa objavuje na lavičke a nemuseli sme kupovať za 22 miliónov Braidwhite'a. OK, Braidwhite teraz jakože jazdí, útočí na zlatú loptu, ale, ale aj tak ale aj tak, 22 milionů vyhodených, protože on teraz dává góly, ale prostě to jsou fakt vyhodené peníze za toho Braidwighta. Tam bude mohol dostat šancu, hoci iný jiný mladík a nebolo by to o nič horšie. Rovnako tak Boateng, si těch ty peníze nebylo vyhodených veľa, mm -hmm. ale prostě nějaké milionky pošly. Zbytočně, no. úplně zbytočně. Jo určitě. A, a beru i zpátky to, on měl v Sassuolo 13 zápasů jenom ty vole. Oh, to bylo č... tam o půl roka, iba, No, nie? no, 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 čtyři góly sice, to je jako nic extra, ale, nebo celkově pět jako i s pohárem, ale nic jako, že extra. Ale mám taky pocit, že na ní jako dobrý reference z toho Sasuva. Víš, že na ní mm -hmm. šly jako do, dobrý, jo, no, šly na prostě dobrý reference. Že tam nehrál jako klasický útečník, ale jako podhrot a šly tam na ní tehdy jako dobrý reference, ale prostě když se ti ozve Barsa, tak se ti ozve Barsa, že jo, to je jako... Ale samozřejmě pro, jako pro Barsu jsme se tomu smáli všichni, tomu nákupu. Jo. To jako, tam o tom žádná, no. To je vlastně. To je ta změna, změna toho, dřív by tam prostě, jak už jsi říkal, dřív by tam dostali šan, šanci mladí kluci. Určitě ano. To, tak, takže asi tank. Pro ní, něj, pro něj fajn, já doufám, že si vymyslí i nový taneček na oslavu golu a dostane s, do série A Monzu, společně s Balotelli. Kámo, útočná dvojce Balotelli, Boateng, to musí být hrozný masakr. Podle mě by mohli ještě vzít víš, že by vzali toho. Blade uh, B? Ty vole, Balotely Boateng, Blade ty vole, kámo, to by bylo hodně nebezpečný. To je jako tři Bčka, víš, kdyby bylo BBC, tak to by bylo BBB. Triple B, takzvané. Triple, jo, triple B, yes, triple B, ty vole. Já, o to by bylo hodně mazaný, ale. No, to jo, hodně to. Hmm. Jako za nima by je mohl jíst třeba Nine Golan, sice ne, nezačíná na B, ale v Interu tolik nehraje a ten je taky taky bojovný. <laughs> víš, že by tam takhle začali válečníky, víš? <laughs> ale proč mě jsme našli někoho lepšího na B ještě podle mě. Na B, že, že by jako celý tým byl na B. <laughs> Nějakou takovou, že... Kámo, nedají to... se hráči vyhledat podle písmena, to asi nedají, veď? Dají, určitě. No jako jo, ale koukám na ten, víš, že... Koukos. To by byla velká paráda. <laughs> Nějaký prostě tento, nějaká prostě legenda. Mm. Na desítku. Proč ne? <laughs> na desátku. <laughs> Jsi taky ofenzivní. Ku tak do štvorice, víš. Kámo. Den Dembaba je hodně top. <laughs> jo, jako je to Den, den <laughs> ale je dobrý, no. <laughs> yes, Ale tak to už je útočník, to net, už by nemohli hrát spolu, že jo. Mm -hmm. To je jako, že já si myslím, že jako trojce Boateng, Balotelli, Braithwaite je jako dost dostatečná. Kámo, ale víš, kdo by tam mohl, k ním ještě, že bys, no, mohli bysme to rozšířit. 4-4-2, Braithwaite by hrál z levýho křídla. Okay. Balot, nebo ne, 4-2-3-1 takhle, kámo. 4-2-3-1. Baloteli v útoku. Zleva Braithwaite. Uh, podhrod Boateng a zprava Bale. <laughs> ok. <laughs> kámo, to by byla velká jízda. A kdyby chtěli jakože ještě třeba posílet lavičko, tak by tam byl i Benzema. Mm -hmm. To jako... A učiní, ale... Kámo, lavičku, že... Tady Ajo. máme, no, a jo, žádný tady ještě šíší, Kriste, jak jsme ji mohli zapomenout. Pán Benteke, to nos... Benteke, Co? ty vole, Benteke. Já, mo, je tam vole. Klouček, Benteke. Jo. Třípady na lávku ještě Brahimi, jo. Klouček klo, s přešlapovačkou. To je jako. Jo, kámo, do, do toho, do zálohy byla raby. Tady bychom našli hráče. No <laughs> Určitě, ale také, také legendy chce vědět na to B. Yes, jako Benteke je úplně geniální. Ge to Benteke je geniální. A Bale javný. taky, ale kámo, Benteke s Bailem, to jako je velká věc. No <laughs> a ale, ale kámo, mám... takých Engogova, tak to podobné, víš, hvězdy. Takhle. Jako kdybychom tam chtěli někoho bojovního, ale ten jako je fakt dobrý, tak jako Ashley Barnes, No. <laughs> Ale Ashley Barnes, proč splně, také naše to, je to legenda, víš? Yes, to, jo. Legenda to jo. streamu, prostě to, on to splně dokonale. Yes, je, takže, jako našli bychom tam. Kámo, tu ofenzivu bychom udělali jako brutální. Já tady Brutál. mám teda otevřený jako jenom útočníky, jo. Ale mm. kámo, počkej, já si otevřu záložníky. Jak by, jak bychom to doplnili, jo. <laughs> Jakože, počkej. Mě tady bude nabil nějaký záložník ještě. Busquets, kámo. <laughs> Víš, dohrát kariéru. Víš, že, že by tam rozehrával z hloubky pole na, na Bentekeho. Víš, Busquets Benteke, Braithwaite, Balotelli, Bale, Boateng, kámo. No, jako nabil tady, mám jako jednoho střelce, ale ten je moc dobrý, to ne. jak to hledat podle ABCD? Hele, nehledám to podle ABCD. Dal jsem si prostě over 30 hráči a kou koukám, že B. Okay. Víš, ne? prostě projíždím si všechny a koukám na B. A no, oni tam docela vyskakují, ale teď už mi tam nikdo nějak nevyskakuje, no. Sakra, škoda, že Kedira nezačíná na B. <laughs> jo, Kedira by to splnilo, no. K kedira byl úplný král. No už tu nemám asi nikoho, nevadí. No, taky závodníků už našich asi ne. Asi ne, no. Dojedu toto a... No tady už jsou hráči, které já ji neznám pomalu. Dobře, nevadí, ale jako myslím si, že i kdyby to mělo skončit u trojice Balotelli, Boateng, Braithwaite, tak bych byl nadmír spokojený. <laughs> jo, úplně, prostě, triple B. Triple B v útoku, jako to by byla velká věc. Jenom Barcelona ho jako určitě nepustí. To už spíš odejdeme si. Jo, to době je, jako... triple B serie A. <laughs> Víš nadpis. jo, nadpis videa, době triple B serie A. Je, z toho Triple B víc jako MSN a BBC. <laughs> <laughs> A víš tam ten Braidweight v Balotelli Boateng na úvodce. Nový <laughs> no, útočný trio, vole. Kokos. No dobré. Pojď tu, pojď další legendu, kámo. <laughs> tak to je další legenda. Velká věc. Mal být velkou hvězdou Realu, teraz je bez klubu. Chej se v roku 2013 prvýkrát nazval do A týmu Bělého baletu a všetci mu podpůdali velkou budoucnost. Tieto slova sa však nenaplnili a v lete 2016 putoval do péže, Čo až také zlo ešte nebolo teda, jo? <laughs> to ne, no. ho už po pol roku poslali na hostovanie do Las Palmas, to už horšie bolo. Okay. <laughs> a v rámci hostovania sa tento španělský ofenzívny futbalista snažil presadiť aj v týmoch ako Stoke City. Tam, stále to, tam legendy. Real yes. Betis či Sporting Lisabon. Odkiaľ sa v apríli 20 vrátil znova do hlavného města Francúzska, kde mu mala zmluva vypršet až v letech 2021. PSG sa však rozhodlo s 27 ročným hráčom predčasne rozhodať kontrakt, za čím údajne majú byť aj nefutbalové dôvody. Vo svojich najlepších rokoch tak ostal Chese bez klubu a aktuálne vraj trénuje individuálne v Las Palmas. Otázne je, ktorý klub bude mať o tohto hráča záujem. Dobrá otázka. <laughs> tak má 27, to je ještě taký vek, že Inter sa hlásiť nemôže. To ne. Jakože, Napadlo by mě třeba QPR, tam to jako sbírají, když teďka už ne, ale měli tu svoji éru, QPR. Jo, měli, měli. já, já bych si docela vsadil, že půjde do Turecka. Asi jo. Zaka tam ještě nebyl v kariéře. Právě, tam ještě nebyl, tak by ho mohli vyzkoušet si řeknout, jo. je mu 27, dá 2-3 roky, no spíš 3 a pak by po něm mohli třeba Inter nebo Barsa. už mu bude 30, bude mít dobrý přihrávky. Jo, tam se rozhraje, víš, a je yes, to yes, pohodě. Takže tak, jako ale, velká legenda. Jako, Ach, jako, je se, je. velká posta. Ale jak je prostě, že 2016 putoval do péže, po pol roku Vlas je v Laspáma, zaujím píče. Vieš? Trošičku jako, že zvrat. zvrat malej, víš, že, že ho tam, víš si úplně mysleli, že kupují top hráče a po půl roce už zjistili, že jako v Vlas Palmas vlastně střídá ty vole. Nevadí, no, tak jako stane se, ty vole. No, jdeme dvanáctku. Poslední téma dnešního streamu. Roy Keane, naše další legenda. A taková, že hráč to byl bůh, ale jako v komentátorech nebo v, ne v komentátorství, ale v tom je v té experta, je to naše legenda, jako on, Minule... s to je trojka, vole. Minule pochválil Daniela Jamesa, že naberá ztratené sebavedomí, já jsem plakal. To... On to udělal? Kino? No, no, James dal gol za veľa, vieš, tak povedal, že yes. tento gol mu prospeje, že naberá ztratené sebavedomí a tak a pozerám na něho, ty vole, veď, vi... Ty bys si byl za iných okolností prvý, ho kritizuje, ale ne, prostě Rojkin ide proti průdu a všetci Aha. budou na Jamesa nadávat, ale on ho vyzdvihne, vieš? <laughs> <laughs> je legenda, kámo. Taký věci musíš posílat, když někdo chválí Jamesa, kámo. To, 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 to bych ani nečekal, že se nikdy stane, vole. Ani čakal že s... to odkyná, respektive no, jasný asi neodkýnat, ale no, no. prostě on robí všetko proti průdu, hej. Úplně je, na ale sílu, no. Úplně na sílu, prostě. <laughs> Víš, že by teďka přišel, že třeba Ronaldo už na to nemá, víš co? jo, presně, on, on, je ten člověk, co s tím přijde, že Ronaldo už, už, na to nemá, že už není tak dobrý, víš. <laughs> Kýde král, ty. on si pones to se nedělá jenom prdel. Víš, že <laughs> on cool. přijde a doma super říká, ty víš, co dneska se řekl sračku a všichni to berou vážně. <laughs> no, každopádně pojďme na jeho vyjádření. Ano, Jose Mourinho už dokázal velké věci. Podívejte se na jeho životopis, ale nemyslím si, že tito hráči, které má v Tottenhamu, jsou dost dobří na to, aby získali ten titul. Mají X-faktor v Mourinhovi a v Harry Kaneovi. Podle mě to ale nestačí. Mohli jste to vidět i na Stanford Bridge. Domnívám se, že budou mít velmi dobrou sezónu. Jenomže je velký rozdíl mít velmi dobrou sezónu a získat ligový titul. Nemyslím si to. Manchester City je silnější než Spurs dosáhli už na dobré výsledky, ale stále jsou tady výkyvy s West Hamem či Newcastlem. Proti Chelsea to nebylo žádné překvapení. Jsou závislí na Harrym Kaneovi. Jose Mourinho řekl, že jeho hráči byli všetně zklamáni. Myslím si, že by měli být potěšeni. Mourinho bude potěšen. <laughs> <Kokos>. <laughs> jako... To je tak trápné vyhlásení. Mm -hmm. Souhlasím. Mají faktor X Mourinhovi, Harry Kaneovi a Sonim. Doplnil by som. Yes ale že podľa něho to nestačí a že mohli ste to vidět i na Stanford Bridge. Ako čo sme tam mohli vidět? <laughs> to, že prostě Mourinho tam zaparkoval autobus a išiel si po remizu alebo po šťastný gol na 1-0. To, ako to urobil proti Arsenalu, ktorý je 5 krát slabší ako Chelsea. Alebo jsme to mohli vidět rozpráva, že nie sú silní ako Manchester City a oni ich vlastně porazili 2-0. v suchém triku. Jo, bez toho, aby si si ty vypracovalo, ok, nějaké šance tam byly, ale ten princip ostává, že jako ja, nepochopitelné vyhlásenie, že mohli si to na Stanford Bridge a Veta, že boli tady vykyvy s West Hamem a Newcastlem, jako keby Liverpool nedostal sedmičku od Aston Villa. <laughs> jako, chápeš to... Já nevím, co to je. to po... si inak toto. <laughs> ale, ale chápeš, to, to nie je vykyv? Alebo že City, City remizovalo, s kým to naposledy remizovali? Kriste. No to je jedno, prostě ztratili body City, že majú, mají, já vám to schválně povím, tam určitě bude taký klenot, který vyťahnem. a nechápem Rojkin. Akože, podle mě z toho vyjadrenia Můžeme souhlasit s tým, že prostě OK, že prostě mají Muriňa a hry Jo, to je fakt, oni ho tam mají a fakt jsou vynikající. <laughs> jako fakt ho mají, tím Akože to je, akože OK, ale že mohli si to vidět na Stanford Bridge. Akože čo sme tam mohli vidět? Veď to je Mourinho, pošle autobus, brání, hraje na protiútoky. Mimochodem City. City City. Pozříme se s kým to oni tam vlastně ztratili tie body? Hmm. Ako tiež remizovali například s West Westhamom, jo? Podobně jako Tottenham, například. <laughs> A s něj, by nemizovali s Newcastle, tak by mi asi odvezli, ty vole. Ty <laughs> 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 koko, <král>, ten krátenký, vole. <laughs> Pozerám se na to. Ach oh, jo, ty vole. Mm. <laughs> Prhali s Lestrom 2-5. Remizovali oh, s Leacom. Remizovali s Westhamom, vyhrali 0-1 se so Sheffieldom, to je hodně za Jo, ja, Sheffield si získal jeden bod letos. <sh vidíble> Ale remizovali s Westhamom. Mimochodem, to je ten West Ham, proti kterému zakopol teda aj Tottenham, že vlastně, ako to povedal pán, -pán Keane, mali vikivy s Westhamom, či s Newcastlem. Jo, yes. pro City, City prostě s Newcastlem nemali vikivu, protože proti něm nehrali. A a z dvej mali tiež vykyu, áno. to je tak, tak krásne vyjadrenie roja Kína, že keď ideš na drobné a si to fakt rozmeníš, tak zistíš, že prostě podal totálnu volovinu, ano. Akože, okay, jo, že nestačí, nestačí, že majú Mourinha a Kejna, alebo že sme to videli na Stanford Bridge, kde vlastne remizovali. <laughs> <laughs> to je úplný král, ty vole. Majú, horší káder ako Manchester City, porazili ich <laughs> Dosiali na dobré výsledky, áno, porazili Arsenal, remizovali s Chelsea, dali šestku United porazili City, jakože ty výsledky jsou dobré, nejsou vynikající, ale jsou dobré. Jo, jo, jo jde to. A, ale mají tam ty wikivy s West Hamom, mimochodom, mimochodem <laughs> <a Kváli> City. <laughs> ale tak s Newcastle nestratili City, takže s nima nehráli, neznamená, a že ztratili. No, tak jako nehráli s nima, ale dokázali s nima dokázali prostě přizpůsobit ten hrací program tak, aby s nima nehráli a nemohli ztratit. To je mm. prostě jako takový. A pro Chelsea to nebylo žádné překvapení. S tým souhlasím, a když viem, jak to myslel Kane, uh, Kane. Kane, ale proč asi to nebylo žádné překvapení, lebo to ten přišel bránit a to nebylo překvapení a každý to čekal. No asi okrem Roja kina, který prostě si myslí, že je to celé závislé na Harrym Keinovi. A prostě, nevím, mal tam dávat ty goly. Nevím, to, keď si fakt rozmeníš to vyjadření na, na, na drobné, tak zjistíš, že prostě tam nič není pravda a všetko je totálna volovina. To <laughs> král, <laughs> jo. <laughs> jako já ho fakt, vole, cením z toho, že zvládá říkat furt hovná a furt, vole, tam, vole, to je prostě Mali buchu. vikivy s Vesthemom. To, to je reálne... schválně, <laughs> já ja si ještě otvorím zápasy, teda Liverpoolu a keď aj oni mali vikivu s West Hamem, tak má už porazí. <laughs> Kukus. <laughs> ne, porazili 2-1 ve zemko, ah, tak tak to je. Tak... Liverpool ve Zvíkivu. Jako jediný taková, jako malý zádrh byla to prohra 7-2 s Aston Villou, jinak dobrý. Jo, asi. To jako, že... A to bych nebral ani jako výkiv, to bylo prostě takové, že stane se a to, že remizovali třeba s Brightonem, bych taky nebral jako výkiv. Mm, asi vůbec. To ne, to jakože jako, že. To určitě ne. A remizovali vlastně z City, kterých vlastně Tottenham porazil. Hmm. Ale zase neprohrali s Tottenhamem. Jo, to je pravda. A kámo ani s Newcastlem, ale pozor. No, to, to je vlastně těž pravda, no. Ten Liverpool je hodně dobrý, no. Ne, ten Liverpool je šlaplě. Jako v momentě, kdy nestratí <laughs> s Newcastlem, tak jako to je velká věc. <laughs> Bože, Roy jako. to Mali výkyv prostě, to jsou horší jako mm. jsou horší jako to City, no. Porazili jich 2 a City těž remizovalo s West Hamem. <laughs> Hele, ale mám tu ještě jednu na závěr. Nám no, už si se témata skončily, ale já jsem ještě, já jsem si, jak jsem si otevíral Eurofotbal a koukal jsem na výsledky, tak jsem si tu našel jednu. No, je to taková spekulace bez přímý řeči, ale myslím si, že tebe se bude líbit. <laughs> no, pojď. Typně si, jakom by mohla být. Ale špekulácia? Má no. aspoň nažad aspoň hráč. Trošku buď taký, že... OK, je to, je to hráč, je to hráč z Premier League a mohl by odejít do Španělska. <laughs> Dobrý hráč Premier League do Španělska. Ale jakože top 6, alebo nějaké menší Yes, týdny. top 6. Okay. Určitě to bude prostě z legend nějaký. <laughs> <laughs> Takže top six. A jenom, jenom, já do toho jako doplním spíš pro diváky, že je to úplně jako nepodložená informace ničím, jenom prostě je to fakt čistá spekulace, ale jako pro, prostě to dávám spíš tady pro Vilka, že, že to se mně jako zaujalo mě to. OK. Takže určitě to by si išel do hráčů jako Elneny, mm. Mustafi, mm. Jelinks, samozřejmě. Mm. <laughs> Kdo je ještě? K Liverpoolu, také City, to bych se asi odpáral, určitě tam skôr se bavíme, podle mě, právě o tom Arsenal a Liverpoole. <laughs> a United, od... Arsenal a United. Arsenal no, a United, tak pardon, Liverpool jsem se pomýlil, myslel som United. Třeba trátil som někoho z těchto dvou týmů, určitě, podle mě. takhle, řeknu ti, je to někdo z těchto dvou týmů, ano. <laughs> jo, to, to mi je jasné, to je, je na to vyraděvací som ano. A teda to zdálo, že trápím jenom toho a pak ještě, ještě tým, můžeš začít čím chceš, jako do jakého týmu by mohl jít. Poradím ti, že tomu týmu se letos daří a jeden hráč, dáme si takovou hádanku, a jeden hráč z Premier League tam letos letě přestoupil. To máš jako hodně velkou nápovědu, to podle mě trefíš. A to ten hráč jako je dobrý. OK, tak darí sa Atletiku a Sociedadu. Do Atletika šel vlastně Torreira, to asi nebylo hodně dobré, čiže Sociedad? Yes, ano, je to tak, okay, David Silva. OK, David Silva, OK. A oni, oni jakože mají zájem. <laughs> Chtějí prostě tam dostat dalšího, jakoby fotbalistu z Premier League. <laughs> okay. David Silva se povede, tak prostě berem dalšího. Z United, alebo z Arsenalu, jo, zkušený yes. yes. fotbalista. Je z těchto dvou týmu zkušený fotbalista. Pojď. Tak počkej, zkus, zkus typnout nejdřív tým. Jeden, Arsenal nebo United. Zkus si typnout tým a ti řeknu, který jsi teď. United? Ano. <laughs> a kdo je tam zkušený, kámo? Kámo, pojď to trefíš, vole mi to trefíš, vole. Hele, když nebudeš vědět, tak ti dám ještě jednu poslední nápovedu. Dobre, tak jdeme po ale fakt jsou zkušený ty hra, jakože znamená to, že aj vekovo jsou zkušený, jo? Jako takhle, nením pod 25, takhle to řeknu. Ok, čiže bavíme se teda o hráčů jako Jones, Rocho, Fred, <laughs> to je hodně legenda, j -Links, Mata, Igalo. To, No, Igalo ne, ten v mu končí hostování, tak to moc. Jako okay, to, to si mi to pomohl teraz. Kdo tam ještě je? Asi nikdo. Hmm, takhle, byl to někdo z těch, který si teďka jmenoval, takže nemusíš přemýšlet dál. Mm. Chceš poslední Já. nápovědu? No, pojď. Poslední nápověda je, že Pamatuj si vyhlášení Toma Cleverlyho. Jo. Že je takový jako Španěl hodně. Jo, hodně španělský typ. Jo, je to takový hodně španělský typ, Tom Cleverly. <laughs> takže, jako to je obrovská nápověda, jo ale tenhle hráč je jako taky dost jako španělský typ. A teď to musíš prostě už trefit. Ně, nechci Freda. No, je tvoje odpověď Fred, nebo ne? Počkej, tak co to jsem povedal? Povedal jsem Rocha. No takhle, poslouchej ještě jednou. Je to hodně španělský typ a Tom Cleverly, což znamená, že jako nějaký hráče můžeš vyřadit z toho, že jo. Tom Cleverly úplně nehrál stopera, abych ti to řekl úplně přesně. No, tak ost Jo, prostě, tak... Tak Fred! A ah, Jay-Z! Jay-Z Lingard! <laughs> yes, kámo, zkušenej, vole, víš co? <laughs> já jsem právě nevěděl, či, či, myslíš kleverně, že angličan, nebo alebo že stredný záložník. No, jako já jsem, já jsem jako myslel to, že, že, že Lingard je taky takový jako fotbalový, prostě, víš, že prostě narážečky, <laughs> víš, utíká klameramenama a tak, víš, takže... A Angland, že jo, taky prostě ty pičo, <laughs> jakože J-Link sosí na ně, prostě závodník, prostě z David Silva yes. na lavičke. <laughs> víš, vyhráli vy tu, tu formaci to, jak, jak hraje jak Guardiola, hra, jak víš, 4-1, 4-1, defenzivní Jaramendi, uh, ofenzivní David Silva s Lingardem a zbytek už bys mohl pochsovit, jak chceš. No, prostě Zabal, Janu je v národě Isak. Yes, kámo, máš hotový tým. Toto je hotový. čistá výhra. Kámo, dovedeš si představit, kdyby Lingard odešel v lednu do Sosiedadu a vyhrál skurvený španělský titul. Kámo, já bych odpad, ty vole. Hej, a přísahám, že oni kdyby hráli, tak já na poslední kolo jedu. Kdyby... Takhle, toto normálně říkám veřejně. Pokud Sosiedad, pokud Lingard v lednu přestoupí do Sosiedadu, a budou hrát v posledním ligovém kole Sosiedat o titul ve španělské lze, tak tam jedu. A je mi úplně jedno, kde to je. Toto, to, to by bylo kámo, úplně legendární. A, a udělám tam tu vlajku, že Ronaldinho plus Iniesta rovná se Lingard. Kámo, to ale představ si tento Lingard na té zálohy, veš typická kámo. Iniestovská pozice. Yes, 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 <laughs> yes. Víš, že Iniesta Lomeno Ronaldinho, kámo, úplný král. <laughs> Kokos. To se musí stát. To mi neříkej, že se to nestane. To je prostě další moje sovina, no. A jinak toho manažera, to mají, je hodně šikovný, ale proč bych chtěl jailing zák, že nechápem, ale... Nevím. Ale jako není to ničím podložený, je to prostě jenom, že víš, viděl jsem tady úplnou jakože spekulaci, že na hostování by tam mohl, víš, na půlroční. A... Tak David celá potřebuje konkurenci. No jasné, však jakože... <laughs> Kámo, Januzaj a j -Links prostě v Sosiedade dávají yes. titul. <laughs> titul. <laughs> Boží. Kost, to by bylo úplně boží toto. A načo no, Monreal, kapitán vzadu v obraně? Ty králo, jako velká věc. No, no jenom jsem to chtěl takhle ukončit, jakože že, hmm. víš, že... Já jsem srovná, jak jsme hledali ty výsledky, tak to na mě vyskočilo, víš. <laughs> tak to je hodně zajímavé to, to je ne? fakt jako úplně, jak je to dlouho staré to je, aha, tak ono už je to od dneska jakože už někdy ráno to tam dávali ten no, šlánek, já jsem čítal tak... právě, že Lingard do Celtiku dneska jsem čítal, aha, preto jsem, aha. jsem ho aj trošičku tak vylúčil ah, a on okay. ten Freda vole. Ty Ne, ne, Jay-Z. Ale to bylo, jako, já ho mám fakt rád, ne. takže já bych chtěl, aby reálně zůstal v United, tak já ho fakt nehraje, no. Mm -hmm. Ale Ten tak, Sosira tak, nech si jsme... vyhrát titul, vrátí Ka... se do, do yes. na to jako šampion, vítěz, yes. vítězná mentalita, Přesně podca, tak. Líder, krám, yes. Krám, prostě. Yes, Nebálo. ty vole, Lingard s titulem v Lalize, vole, a potom, <laughs> potom kámo přijde početíno do United a vyhraje titul z United, to odejde jak král, vole. Já Lingard 1, Messi 0, víš, tituly v této sezóně. Kukos, ty to by bylo také memečka, že ty kámo. Kámo, a představ si, kdyby dal třeba Lingard hat nějaký zápas. Víš, by tam nadal hat, hat v letošní sezóně La Ligi. Lingard 1, Messi 0. Kukos, ty vole. Já, to by byla hrozná jízda. <laughs> no uvidíme, uvidíme, co Jay-Z, ale jakoby... Já mu to právě ten prestup. Já, ta, já kámo taky. To je hostování teda zase, jako jo. No, Přestupné, ale hostování jako by mohlo být zajímavý. No dobré, ale nebudem to prodlužovat, tady jsme zbytečně dlouho a děkujem, kdo jste to dokoukali až sem a poslechli jste si i 20 minutovou příběh, 20 minutovou příhodu o Lingardovi. <laughs> Museli jsme to trochu odlehčit na konci. Já jsem rád, že jsme to dotáhli, Já jsem, oba dva chcípáme ze zubem, ale <laughs> <Jo>. <laughs> jak praví válečníci jsme to dali. <laughs> <laughs> kedira style prostě. <laughs> yes, ke ke Kedira s tím, s kým Kedira? Víš, že bychom byli oba dva střední záležníci, že Kedira s kým? Kde je takový ještě, že... Kedira, Kedira, nebo ne, nebo ty bys byl v útoku, já bych byl Kedira, a ty bys byl v útoku Benteke. Kedira s Bentekem, je to tak? Je tak. Kedira Benteke. Yes, yes. Takže loučí se s vámi úderná dvojica Kedira Benteke. Ahoj. Ahoj. Ahoj, mějte se přesně tak, jak chcete. Vidíme se